Události za pět minut přinesou třeba informaci o obvinění 28 lidí, kteří se podíleli na podvodném vydávání řidičských průkazů. Nejdřív ale počasí s Tatianou Míkovou. Tatiano, po slunečném dni se vnucuje otázka, jestli bude pokračovat babím létem a kdy vlastně tohle příjemné období začíná. No vlastně už ho máme tady, Marcelo. Vypadá to, že počasí ve střední Evropě bude ještě slunečnější, než jsme do včerejška předpokládali. Na Jižní Moravě to ale asi neuslyší rádi, protože tam je už teď pořádné sucho a deficit deště se tam bude dál stupňovat. Dobrý večer. Jak to vypadá se suchem v Česku, ukazuje naše první mapka. Zatímco na většině území je to s v půdě celkem dobré, jeho východ má podmínky naprosto odlišné. Vidíte, že na jeho východě je skutečně v následujících dnech očekáváno také málo oblačnosti, takže navíc nenaprší a roste riziko vzniku požáru právě v té jihovýchodní východní části republiky. Pojďme se ale podívat na vaše snímky. Ty dnešní začínaly často mlhou a i když na jihu byla i nízká oblačnost, postupně se většinou Rozpouštělo a převládalo slunečno. Dešť jsme dnes měli v Česku vůbec žádný, to znamená, byl jenom východně od České republiky. Ale úplně čistou vymetenou oblohu byste taky hledali docela česk... těžko. Aspoň trochu obláčků se vždycky ukazovalo, a to i tam, kde jsme měli skutečně slunce na obloze i ve vašich záběrech. Družice s polární drahou letuta potvrdí, že žlutá barva, která znázorňuje nízkou oblačnost, se objevovala nejčastěji na jihu Čech. Za to v centrálním středomoří tam je oblačnosti hodně a otáčela se tam v průběhu celého dnešního dne. Oblačný vír se točí nad Itálií, ale zasahuje i do západního středomoří, jak vidíte, a také na pobřeží Jadranu. My můžeme počítat s tím, že právě v té jižní části kontinentu v centrálním středomoří tam čekají i meteorologové v následujících dnech ve středu a ve čtvrtek. Mohou se vyskytovat ale i přehánky. Teprve od pátku by se tam mělo začít vyjasňovat. Na teplotách se to ale příliš neprojevuje. Všimněte si, že i v téhle oblasti dosahují letní hodnot kolem 25 nebo i 27 stupňů Celzia. My se samozřejmě podíváme i na synoptickou mapu. Předpověď na zítřek ukazuje na severu Česka okraj studené fronty. Tlaková výše od západu, ale její působení bude zeslabovat, takže fronta se bude rozpadat. Uvidíme to i na detailní modelu střední Evropy. Nad Německem kompaktní oblačnost, nad Čechami slábne a rozpadá se. Ve čtvrtek by se mohla od východu objevit další oblačnost, ale ta se projeví hlavně na Moravě. A bude to spíš zvětšená oblačnost. Srážky na východě a na jihu od nás. Biometeorologická předpověď. Ta zůstává nízká a slunce zapadá zítra 5 minut po půl osmé. Stav ozonu 13% pod dlouhodobým průměrem a UV index se i nadále snižuje. Takže slunce v Česku teď míň opaluje. Pojďme se ale podívat na Předpověď pro dnešní noc. V té by mělo převládat jasno až polojasno. Místy, hlavně na jihozápadě Čech, počítejme s tím, že se bude vytvářet nízká oblačnost. Kránu potom místy i mlhy. Nejnižší teploty 15 až 11 stupňů Celsia, Ale na západě, severozápadě jenom kolem 9. Slabý proměnlivý vítr do 4 metrů za sekundu. Zítra přes den čekáme skoro jasno až polojasno. Ráno a dopoledne ještě místy mlhy a nebo nízká oblačnost. Odpoledne zase přibývání oblačnosti od severozápadu, Čechách k večeru ojediněle slabonký dešť nebo přehánky. Maxima 22 až 26, ale tam, kde by se mlha udržela až do odpoledních hodin, jenom kolem 20. Zpočátku slabý, postupně mírný severní vítr ve čtvrtek nás čeká oblačno. Místy k tomu slabý déšť, ale postupně od severu severozápadu ubývání oblačnosti. Ráno teploty mezi 14 a 10, na severozápadě až 8 a odpolední 16 až 20. Mírný severozápadní vítr bude k večeru slábnout. A počasí v dalších dnech. V pátek čekáme zase skoro jasno až polojasno. Srážek by tady mělo být docela málo a budou se vyskytovat spíš ve čtvrtek. V pátek už ubývání oblaků a většinou bez nich. Ráno teploty 8 až 4, odpoledne pak 9. De... 19 až 23 stupňů Celsia. Počítejme s tím, že chladné počasí v radních hodinách vydrží i ve víkendových dnech. Odpoledne budou maximální teploty mezi 18 a 22 stupně a na severu se ojediněle může ještě v sobotu vyskytnout zvětšená oblačnost a slabonké srážky. Jinak bude ale převládat skoro jasno, polojasno a teplé počasí bude pokračovat od začátku příštího týdne. Tam by se totiž teploty měly zase šplhat trochu výš. Vidíte, že v neděli do 24 a v pondělí do 27 stupňů Celsia. A teď už jsou na řadě události. Dobrý večer.